Krásný den, milé posluchačky a zpřízení posluchači. Dneska jsme si pozvali hosta, se kterým asi většina z vás rozhovor chtěla slyšet. Je to čistokrevný Pražák, kterýmu na závodech nechcete věct do cesty. Jeho nohy byly dříve spojené se značkou DC, ale momentálně už se obouvá sám. Je to člověk, který už teď ví, že za každou blbost se platí. Dámy a pánové, dnešním hostem je Tomáš Stejskal aka Liška. Čau, Tome. Čau. Čau, a samozřejmě Tome. Můj věrný druh Tom. Vyhnánek jsem se. Tečuje. Budeme tady zase ve třech dneska. Takže tak, čau Tome, díky, že jsi dorazil samozřejmě. Co tě přemluvilo jít k nám na rozhovor? Tomáš. Byl tu tady kolega? Tomáš mě přemluvil. Děkuju, že jsem tě mohl přemluvit, bylo to krásné. Jak dlouho tě přemlouval? Tak rok. No. tak dlouho roček, máme náš pořad. Tak od začátku toho, co to vzniklo, už vlastně mě trošku přemlouvá. David Klos, Jirka Hronek, a kdoho to máme ještě toho? Makak, vy přijdete na řadu. Pepa Typanic. Smlouví. Těšíme se na vás. Přesně tak. Takže jo, ještě než začneme, máme tady samozřejmě soutěž s naším partnerem Quicksilver. A jakou cenu si pro vás Board Riders Shop na novým Smíchově připravil, se dozvíte ke konci tohohle rozhovoru. Takže, Liška, já se tě zeptám, kdy jsi byl ty poprvé ve skate shopu? Já jsem poprvé ve skate shopu byl, tyve. A to si musím vzpomenout, to byl ještě s mámou, podle mě. To. Myslím si, že poprvé, ty první skate shopy, já jsem začal ve 13 letech a v tu dobu vlastně musím říct, že Quicksilver DC fakt jelo hodně. A myslím si, že mi první skate shopy byly přesně ty, co byly v obchoďáku v Letňanech. A byl to přímo Quicksilver, myslím. Fakt. Jo, jo. Myslím, že tady to byly ty, úplně ty první. Ale já jsem měl hrozně rychlej nástup, takže já jsem pak do skate shopu moc nechodil. Co znamená hodně rychlej nástup? Já jsem začal jezdit, třeba jezdil jsem na skateu tak 2 roky. A už jsem dostal vlastně Funstorm tenkrát sponzora, DC. A tady ty věci, takže už těch 15 vlastně jsem nenavštěvoval žádný skate shopy, už jsem všechno dostával. Takže po kolika, jako po 2 letech, co jsi jezdil? Takže už... po 2 letech, co jsem skateoval, tak už vlastně jsem dostal nějaký sponsoring tenkrát. A kde tě jako viděli? Ale to bylo nejlepší, tak já jsem jezdil ty mladší kategorie na závodech, že jo. To bylo ještě tenkrát, to, jak jsi jezdil mladší. Jak se to jmenovalo? Celebratur. Nebo ty Celebratur jsem měl, jo, jo. A tady po těch vlastně začátečnických, vole, jak se tomu říká? Úspěších. No, závodech. Úspěšných závodech. Ano. Si mě nějak všimli a postupně jsem dostal sponsoring. Funstorm, to jsi jezdil s Vaškem Putem. Mm-hmm. V té době ještě s Vaškem, no. Pamatuješ si, jo? No jasný. Jo. Naučil tě něco? Máš od něj? Můj tým manažer byl Lévy, Petr Lévy. Nekece tenkrát. Ještě. A jaký je tým manažer Petr Lévy? Jaký dobré, byl dobré. To? Co si pamatuju, jak byl úplně v pohodě. Jakože co si chtěl, to si dostal? V té době jsem od všech dostal, co jsem chtěl. To teďka taky ne. Ne? Teď už ne, tak ne. Hele, a co jsi, jako co jsi dostával, kolik byl tvůj takovej měsíční, roční? A co, roční po tobě chtěli, jsem měl. Co po tobě chtěli za to? Skoro hlavně. Nic. Tenkrát chtěli vlastně jenom, aby si skateoval, pak nějaký fotky do board magazínu, do free magazínu. Tady to tam bylo nějak stanovený tenkrát v těch smlouvách a do toho vlastně ještě to bylo ale tak, že vy jste za ten profil dostali peníze. Vy jste nafotili profil do free magazínu a za každou stránku, za každou fotku jste dostali nějakou částku. Že v té době to bylo fakt líp ohodnocený než dneska, si myslím. Kolik si dostal zase? Nevím, stránku. To bylo 500 korun za malou, 2 za titulku, něco takového, nebo 3. Pak celostránka, to bylo litr, něco takového. Prostě když jsi měl celý profil, chtěl udělat třeba 10. A to by bylo, jsi říkal, nějakých 17? Mě bylo 18, no, 16. Nějak tak. A už tě v téhle době jako motivovali prachy? Jo, motivovali mě prachy, od mala mě motivovali prachy, protože prostě prachy potřebuješ, no, to aby si mohl žít život. Já tak 16 jsi takže, jako neřešil jsem ty peníze určitě tak, jak dneska, ale... Pamatuju si, že jsem měl na závody, tak vždycky mi někde vzadu říkalo, potřebuji prachy, musíš vyhrát, je tam prize money. A co jsi v 16 ty prachy prostě, kupoval? Tak tenkrát jsme potřebovali prachy na kalby, na brka, na normální na taxíky, život, na taxíky. Vlastně jenom kalby, brka, nějaký jídlo,
A to je tak všechno. A kolik jsi dostával těch věcí, Honza mi skočil do řeči chytře? Těho věcí jsem dostával dost tenkrát, tě. Nestěžoval jsem si. A kolik jsi třeba dostal od DC bot na rok? Od DC? Rakety. To když... Jako od českýho DC? Tenkrát si pamatuju, že jsem měl fakt krásnou smlouvu, ale to už jsem byl trochu starší a musím říct, že těch pár bot jsem měl třeba na týden jedny. Určitě. Na týden jedny? No. Takže jsi to pak nosil někam do prodeje, nebo? Ne, moc ne. Jako ty starý věci většinou už jsem střílel a tak, ale... Jo. Nový no. Úplně ne. Nový tenkrát si... ještě skvětajala, tyba. Musím se přiznat, že od Funstormu jsem to střílel. No. To už jsem moc nenosil. Když jsem dostal DC, tak jsem prostě měl radši DC a už jsem vlastně chtěl jenom v tom DC být. A když jsi dostával furt ty nový hadry, zajímalo tě, řešil jsi, jak jako na tom skateu vypadáš? Že jsi se ráno poděl do zrcadla a řekl, jo, tady tuhle šel. Jo, tenkrát jsme ještě moc, tyhle, úplně furt jsme to řešili, co je dobrý, co ne. Přišli mi hadry, vyzkoušel jsem si 4 mikiny, všechno prostě. A s kým jsi to řešil? Říkáš, že jsi mě řešil? Třeba tak tenkrát, tyhle, s Danem Kašparem. S Danem Kašprem, že jsme hodně skateovali a felili, s Jirkou Hronkem, tenkrát i s Maxem, tak Kuba Páv. Tenkrát, co jsme byli ta parta, ty si nás pamatuješ, ne, jako mladý. No. Takže tak my, no. Jsme si to říkali, jo, tohle je Libový, tohle ne. Takže si říkal, jako Jirko, tady si bych si vzal jako jiný ponožky, ty vole, to nějak neladí. No, přesně tak. Jo, jo, jo. Kde byly tvý začátky? Mí úplný začátky byly na Proseku. Mí úplný začátky byly tam u baráku, tam byl takový školňák, takový hřiště, se tomu říkalo školňák. No a tam jsem se učil, vole, skejtovat. Nebo počkej, ty vole, možná úplný začátky byly taky na Proseku, ale to bylo jenom takový plácek, kde vlastně ty starší skejťáci už měli udělány nějaký ty grindbedny, tady to, takže já jsem začal na tom plácečku a oni po pár měsících udělali ten školňák a ten byl hned vedle. No a už se začalo na Proseku, na takovém tom hřišťáku, to už si i teď skejťáci nějaký určitě pamatujou. Třeba Max tam měl v Black Rabbitu tenkrát takový kino s takový u rampy dolů. Tak to je on. Tam jsem začínal jako malý. Barták tam jezdí, ne? Barták tam jezdí, no, s Tomášem jsem začínal, že jo. To je takový, s tím jsem začínal nejvíc úplně jako malý s Bartákem. A je tam taky účko, že? Jo. Jo, jo. Oni to zbourali tam už, jsem byl, ale aha, tenkrát to bylo. Tam jsem byl jednou, jo. A tam jako jsem se začal nejvíc vyježdělat. Fakt, no. Jo. Hm. Tam si pamatuju, že mě začaly bavit skočky pak a takovýhle věci. Pokud jsem skákal. A jak jsem jezdil dlouho, když si říkal, že za 2 roky si pak dostal sponzora? No ty první 2 roky, rok, 2. A to jsi jezdil na Proseku a tam, jo, a ty sponzoři tě viděli na těch závodech? Hele, na těch mladších. Vlastně, hele, já jsem vyhrál v 15, co to bylo, ty, jak se tenhle závod jmenoval, na Štvanici. Já jsem celý rok jezdil ty malý závody a pak jsem vyhrál jeden na Štvanici, tyhle, jak se to jmenoval, kurva, nevzpomenej si. Nebo to je Red Bull. Ne, ne, to ještě se tohle nedělalo. Já vím jenom, že existoval nějaký démon a to je jako celý, co a prostě bylo to na Štvanici jeden ten závod a vlastně ten jsem vyhrál ještě za mladší kategorii a tam přišlo DC i Funstorm vlastně asi týden po sobě. Že mě tam viděli, na Funstorm mě dohodil, tyjo, Dušek myslím ještě tenkrát. Jo, jo, jo. Tak ten mě on dohodil o Funstormu a pak normálně vlastně Pindia, ten mě viděl skejtovat na Štvanici, tak Pindia o mě řekl pak Karolíně Salavcový a vzali mě do DC. A to bylo během 14 dnů oboje dvoje. O Karolíně jsem někdy slyšel jako neznámý, jako známý, ale neznámý jako úplně osobně, že něco jako v Nike a nebylo to moc jako OK, to by bylo všechno OK? Za mě s Karolínou nejlepší doba. Jo? To byl nejlepší můj manažer ever, co jsem měl, si myslím, prostě tu ženskou jsem měl fakt rád. I jak druhou mámu bych řekl v té době, protože jsem byl malej a fakt se o mě starala strašně dobře. A pak, když šla do Nike, tak si pamatuju, že jsem byl tak nasraný, že jsem chtěl opustit DC taky. Ale pak nějak jsem byl malý, nerozuměl jsem tomu, prostě vysel jsem se na to, řekl jsem si dobrý, beru to tak, jak to je. Ale fakt jsem byl nasraný, když tenkrát skončila. A nechtěla tě přitáhnout do Nike? Ani ne, já jsem se měl u DC hrozně dobře, takže v té době chtěl jsem tam, ale ona mi říkala, že prostě mi ani nemůže nabídnout to, co mi dává DC. No, když na tebe koukám, tepláky Nike, prostě... trička Nike, boty, co, taky Nike. No, já mám Nike, mám rád. Teď prostě nosím nejvíc Nike, když taky řeknu. Ale jako nedává ti Nike, kupuješ si Nike? Kupuju si to, no. Za normální ceny. Kupu. A kšeftuju to s lidma, co mají sponzory, že jo, to samý. A tedy za CBDčko to vyměňuju a podobně. Takže jako určitě si nekoupím tričko za 800, to fakt ne. Vyjde mě to vždycky na mnohem míň. A to si krásně udělal oslý můstek. Máme tady All Star CBD. Nevím, jestli jste si někdo všimli nebo nevšimli, Tomáš má firmu s CBDčkama, tady má takovou věc, to zrovna řekneš, co to je. Tady mám HHC,
že se chci namalovat. Tak řekni všechny ty produkty asi. Ne, spíš mi řekni úplně na začátek, jak tě vůbec napadlo mít business s CBD. Tak tohle mě napadlo tak, že brka jsem měl vždycky hrozně rád, jo. Víte, že hulím, prostě celý život odmala. No a vlastně, já jsem o tom CBD věděl už v nějakém roce 2014, že to jako existuje, protože jsem měl jednoho kámoše, co se tomu fakt věnuje. Michal Otipka se jmenuje a ten tomu fakt rozumí té trávě, kompletně, již to také řeknu. No a s Kubou Střelcem oni hodně felili a vlastně Kuba, s tím jsem zase felil já, takže přes Kubu jsem věděl ty informace o tom, co začíná, oni spolu jezdili na různý, jako, jak se tomu říká, ty výstavy veletrhy, jasný, a do Izraele a takovýhle věcí a vlastně tam na to nějak přišli, myslím si, že je to Izrael, nejsem si tím jistý, ale... Jo, on tam byl taky. No, jsem o tom slyšel a potom jsem vlastně, jsem myslel ten problém jeden, že jo, to všichni víme, takže jsem byl 3 roky mimo, no a jak jsem vylez, tak jsem si říkal, dobrý, co mám dělat? Do práce nechci, že jo, tohle, říkám si, a zlegalizovali tady CBD, to mě baví, dobrý. Řekl jsem kámošovi, jestli do toho investuje prachy, protože v té době jsem neměl vůbec prachy, že jo. Takže ten to zainvestoval, nějak jsme to vymysleli a během 2 měsíců úplně se to rozjelo. Bomby hrozně. Jo, a první 2 roky byly fakt skvělý. A to bylo nějak těsně před covidem nebo už před covidem? COVIDem ještě. Před covidem ještě. Před covidem. Před covidem a pak rok na to začal covid nějak tak. A čím to, že to ty lidi o to měli takový zájem, že si mysleli, že byla to je... Byla to novinka. Nikdo nevěděl, co to je, všichni si mysleli, že se zhulej a tedy nedocházelo jim, že prostě tohle není na to, aby si se zhulil a to, že je to spíš takový pro to, aby si se jenom uklidnil, měl si třeba lepší spánek, protože lidi, co nehulej trávu jako THC, tak na ty lidi to působí, že mi řeknou, já nemůžu stávat potom a tedy, že prostě když nespíš, tak ti to pomůže. Mm-hmm. Když hulíš THC, tak víš, že spíš vždycky, že jo. Tak to nemusíš řešit. I když nechceš. Ale zase, co já mám vypozorovaný, když jako hulím, tak sice usneš, ale nezdají se mi sny. Jo, já mě taky ne, já jsem rád, já nechci, aby se mi zdali sny. Ne, jo, ne. Máte to taky, jo. Občas mě to děsí. 20 let jsem, ale nevím. No, vždycky maximálně něco nějaká, něco. Dneska se mi zdál, libovej se, dneska se mi zdálo, že jsem normálně, nechápeš to, co se mi dneska zdálo. Dneska se mi zdálo, že prostě Max Habanec, David Lu a ten Navrátil, Honza myslím, že mi nějak řeknou, že někam jedem, tak s nima jedu autem na Šumavu. A je tam prostě jezero, kde už z dálky vidíš prostě úplně průzračnou vodu, písčitý pláže a vím, že tam plavali všude kapři, ty vole. Úplně v křišťálové vodě, pak nevím vůbec, co se mi to zdálo. To je všecko. No, pak si už toho jako nepamatuješ moc, ale jsem se zbudil a říkám, ty vole, tak to se mi... To má zajímavý asociace, vole. No, vůbec nevím, kde se to asi se Maxoviču měl na Instagram a... Chodíš na ryby? Nechodím na ryby, nechodíš, ale prostě to vypadalo jak v Karibiku, takový ty azurový pláže, akorát tam prostě byly kapři. Možná si dlouho nebyl na pláži. To jsem dlouho nebyl na pláži, bo. Ani na té hostivarské. No ale k tomu CBD, jaký je rozdíl CBD, THC, když říká, že lidi si mysleli, že to je spíš jako, že je to zhulí, tak co to dělá CBD? Já to nikdy nekouřil. CBD tě jako dostane tak, jakože, jak bych to řekl, já to cítím jenom tak, že když fakt jsem v takovém hypu, mám nervy, tak si to zahulím a jako uklidní mě to trošku. Mm-hmm. Ale ne, že bych se cítil nějak jako high nebo tak, to prostě vůbec. Je CBDčko, když je třeba teďka mě napadá, na závodech jsme tady měli Rišo Turiho, který nám říkal o těch kontrolách, je CBDčko, jako můžeš to hulit jako sportovec? To můžeš vlastně všechny do těch 0,3 THC, protože to má určitý procenta, máš tam nějaký procenta CBD a pak nějaký procenta THC, vlastně minulý rok zlegalizovali 1% THC, takže teď už bereme ty CBDčka silnější, protože do té 0,3 je to prostě, jak bych to řekl, není to tak dobrý. Je to podle mě, je to těžší vypěstovat k tomu, aby ta tráva byla kvalitní, chutnala dobře a tedy. Takže teď, jak to zvýšili do 1%, tak prostě ty brka jsou mnohem lepší. Mm-hmm. Já jsem viděl, že s těma CBDčkama se úplně roztrh pytel. A už to malinko nahulí i mě, musím říct, ty 1%, jo. Což je lepší pro mě, ale už to nalížeš, jakoby se to může objevit i třeba na té olympiádě, na testech a na těchto těch věcích. Do těch 0,3 ne, to máš povolenou hodnotu, ale to všechno, co je nahoru, to prostě už nalížeš. I to CBD nemůžeš nalízet, jo. Ale to... Vlastně i když nehulíte nic, neberete, tak občas přijdete a nalížete.
Jo, protože ty testy jsou pak hovnou, že? A co když se stane to, že přesně, že ty si koupíš CBDčko, který má jasně ukázaný, že tam je méně než 0,3 THC, chytnou tě prostě policajti za volantem, lízneš si, ty nalížeš, tak může ten řidič vlastně... To je úplně jedno, protože jedeš na krev, tam ti vemou krev a finální rozbor si děláš z krve a tam ti přesně ukáže, co je aktivní, co neaktivní, takže ty sice nalížeš to CBDčko, ale stejně, když pojedeš na krev, tak tam nebudeš mít nic aktivního. Okay. Takže ten řidiči vrátí a vůbec ti ho nevezmou, protože prostě ten strop je 0,02, myslím, nebo něco takového, nějaká tolerance. Já mám svý zkušenosti, protože dvakrát už jsem přišel o řidičák, že jo, takže víš, o čem vím, o čem mluvím. To je dobře. No a to CBD vlastně to v krvi nebude tam aktivní nikdy. Nikdy, takže i když nalížete, tak vám to jenom zabere ty 2 hodiny s těma policajtama na bulovku, na krev a pak taky jdete domů, furt. Taky jsem byl na bulovce. Vždycky rovnou tam. Řekni mi, už to máš teda tím pádem 4 roky, tu svoji firmu. Skoro 4 roky už to bude. Jak jde biznis teďka za ty 4 roky? Bylo to ze začátku lepší, teďka je to horší? Ze začátku to bylo lepší. Musím říct, že přesně jak jsi říkal před chvílí, teď už se roztrh pita s těma CBDčkama. Dřív nebyly ani obchody, dřív nebylo nic, takže my jsme vlastně to rozjeli, když nebyly ani internetové obchody skoro. Takže za ty první 2 roky to byl fakt boom. Pak se rozjeli už ty obchody a teď, jak si každý už otevřel obchod, tak vlastně ty e-shopy šly dolů. Každý už jde a jde si to koupit do obchodu. Nebude nikdo čekat 3 dny na to, než mi to přijde, že jo. Já osobně, když chci hulit, tak jdu a chci hulit hned. Je to skoro všude, no. Poza 3 dny. Víte, co myslím. Takže teď už vlastně ty lidi chodí do těch obchodů a tím, jak si každá firma otevřela 2-3 obchody. Tak když kouknete po Praze, tak před 3 rokama nebyl ani jeden. Teď jich je 60. No teďka už to sežneš na Flandu nebo kdekoliv. Takže jo? Ta konkurence se zvedla a prostě lidem je jedno, jestli je to tahle značka podle mě tahle nebo tahle. Prostě jdou k tomu, co je nejblíž, nebo to, co mají oskoušený. To tak, no. A prostě ten trh se tak zvednul, že nebo spíš ta konkurence se tak zvedla. Ten trh se naopak snížil těma, co si mysleli, že to bude zhulovat. Nakonec pochopili, že ne, že to prostě CBD, že to není na to, abyste se zhulovali a cítili se háj. Co? A to mi ještě řekni, máš třeba nějaký... Jako furt je to dobrý, jo. Nestěžuju si na život. Musím říct, že díky CBD se mi jako otevřel život tak, že mám svůj čas, kdy chci, pracuju, kdy chci, můžu být v cizině, můžu být v Praze, prostě nevím, je to takový svobodnější. No to je díky tomu, že jsi OSVČ. Přesně, nebo jako, OSVČ. A kvůli tomu, že mám ještě dobrýho kolegu. My to máme vlastně 2. Jo. Hele, kdo jsou nejčastější vaši odběratele? Jak jsou třeba starý lidi? Nebo? Teď už jsou to starší lidi. Teď jsou to lidi v okolo 30-40 let, co prostě přesně mají problémy se spánkem, nebo je bolí záda. A pocitoval jsi třeba na začátku, že lidi ti říkali, ty krávo, tohle ta tráva, to kupovat nebudu, to budu prostě nahulený, a teďka už to berou, jakože to je nějaká bylinka, která pomáhá? Jakože už se změnil za ty 4 roky pohled na to CBD? Ten pohled se určitě změnil, no. Ten pohled už je lepší. Dřív prostě na tom startu to nechtěli třeba nějaký influenceři, když jsem jim psal, a tedy ani nahazovat, že si říkali, my máme tady spolupráce s jinýma firmama velkýma. Prostě je to jakoby kontroverzní, že to tak brali. No dneska už si myslím, že to neberou ani ty větší firmy. Jako. A ty jako něco kontroverzního. Dneska už si na to lidi zvykli, že je to normální. A ty si máš jako v nějakým svým týmu nějakého influencera, že říkáš? No, tak předtím jsem tam měl spoustu holek, spoustu kluků, kámoši mi to sdíleli, že jo, prostě potřeboval jsem to dostat na světlo, takže jsem to dával všem jsem říkal, prostě nahazujte to. A fungovalo to. Nebudu říkat, že ne, prostě ty první 2 roky to fakt jelo. Pak jsem trochu stagnoval v tom covidu, no. A když jsem se hostěval do Barcelony a už mě to tady všechno nějak nasralo v těch Čechách, si pamatuju. Já jsem koukal na tvý stránky. Že tam... už jsem to trošku méně přestal řešit, to CBD. Býval jsi i v televizi, ano, v ten čas. O tom se samozřejmě budeme bavit v naší bonusové části na Hero Hero. Takže kdo nemá předplaceno, nedozví se nic víc. Takže teďka budeme probírat jenom CBDčka. A ještě spoustu nějakých věcí. Hele, mě zajímá, co tam máš za ty. Co všechno nabízí za produkty. Viděl jsem, že tam máš jako klasický palice, máš tam volej, máš tady co je tohle třeba. Tohle to je HHC vapen. Jo, a zrovna to mi řekni, tohle, co je HHC, vole. No. Prostě v tohle máš CBD, zase to ti dělá to samé jak tráva, trošku ti to uklidní, ale nějak tě to nenahulí. A HHC už je prostě to, že už jsi nahulený. S tím rozdílem, že ti to trvá třeba půl hodiny, hodinu a neměl bys to nalízat na policejních testech. A je to legální zatím. Od července to chtějí zakázat. Nechápu proč, ale... Prostě to také. Nemáš z toho prachy. Takže jako já prodávám oleje, pak prodávám HHC palice, HHC vapy, nějaký masti,
Co jde nejvíc? CBD trávu, nejvíc jdou oleje. Oleje jdou nejvíc. A to si aplikuješ kapky jako pod jazyk, nebo já jsem viděl na tvých instastoryčkách, jestli to kapeš do freše. Do jídla, já to dávám do džusu hodně a já to beru jako, jak bych to řekl, jako vitamíny. No to jsem jako taky viděl, že to nějaký CBDčko lidi hodně propagují fajteři, ty boxuješ. Taky. No. Že si to k tomu nějak pomáhá? Nebo pomáhá to na regeneraci celkovo. Jako celkově tráva, oni vám to jako neřeknou, že jo? Ale všichni víme, že tráva není nějak extra nezdravá. Jako zapomínáte možná na plíce, vám to trošku škodí. A když to srovnám s alkoholem, tak jako se tomu směju, že alkohol se práva u každého Číňana a tady ještě polemizují o tom, jestli to vůbec budou legalizovat. Jakoby ne. Můj pohled. On je hrozný politik, ty ve, koupe, koukám přitom do té kamery. Koukám tamhle, no právě, ne, koukáš, to vidím, mluv tamhle do té kamery. Tamhle do kamery. Uč se svý reklamní kampaně, ty vole, který budeš za chvilku tak dělat. Tak do které má. Jak to vůbec propaguješ? Jako jenom na Instagramu? Já už na Instagramu jenom. Jenom Instagram. A ty influencery už nemáš, děláš to sám. Jsem zkusil takovou marketingovou tu, marketingovou firmu. To je největší průser, ne? Ty nezvládne ani 10% toho, co jsem zvládnul já, no. Takže jsem se pak smál. A dal jsem 100% víc než... Jo, dal jsem jim prostě i prachy, všechno a úplně jsem si říkal, tak tohle už nikdy. A co to bylo za film? Já název ani nevím, popravdě. Název ani nevím, ale jako snažili se, ale nešlo jim to, no. Co tebe zajímá o CBDčkách, Honziku? No, plánujete plánujete, co plánujete s tímhletím? Bude mít nějaký nový výrobek, protože jak jsi říkal, konkurence je ohromná. Jo, popravdě teď neplánujeme nic, spíš čekáme, jestli bude nějaká legalizace THC, což čekáte si myslím, že budeme blízko. Nějaký zákony nový. Tak oni místo toho, aby to otvírali, tak ono se jakoby, nebo jakoby otvírali prostě tu, jak to mám říct, neumím se vyjadřovat. Uzákonili něco nebo přesně, co? Přesně, aby to pouštěli dál vlastně, tak teď spustili HHC, který je v pohodě a teď to chtějí zakázat. Ale mezi tím polemizují o tom, že THC bude legální, tak prostě třeba tohle vůbec nedokážu pochopit, proč to dělají. Proč se tím vůbec zabývají, prostě jsou to daně do státní kasy. Při to promyslet, no. Prostě HHC není věc, která někoho zabíjí nebo a ty. A jaký ty máš názor na tu legalizaci THC? No já chci legalizovat THC samozřejmě. V plný výši? Jo, já jsem v plný výši klidně. Že to může já v tom vidím i biznis samozřejmě. Prostě tráva mě baví klidně. Rád bych se tomu věnoval takhle. Žádný negativní, víc, ne, přesně. Negativní vlivy tam nevidíš, co by se mohly stát? Jediný negativní, proč oni vlastně to chtějí zakazovat, je kvůli těm automatům, který prostě nechtějí ID. Takže si tam může koupit 15letý dítě, že jo. Takže tady, co jsem viděl na Seznamu, tak vyfotili dítě u automatu a k tomu napsali super článek a hrozně se jim to hodí, že jo, k té fotce. Ty jezdíš často do Barcelony, jak to je vůbec tam? Tam není tam je to otevřený, tam už jsou ty coffee shopy, tam už jsou coffee shopy 15 boka. Let, ale je to tak, že prostě ty máš jít dovnitř, těch klubů je tam už teď hrozně moc. No, popiš mi, jak to tam je. Tam je to fakt jakoby otevřený, tam řekl bych, že takový malý Amsterdam. Všichni hulej. Fakt ta populace tam oproti Česku holí strašně a proto jsou všichni v klidu a v pohodě, že jo, proto to tam mám tak rád, vole. Hele, no ale už před 10 lety jsem byl normálně v social klubu, kde jsem si prostě koupil brka. Jenom si to máš vyhulit vevnitř a nemáš to tahat ven. Tenkrát já jsem si narval kapsy, vylez jsem ven a mě tam chytli benga. Kde to bylo? V Barceloně, hned, vole, tam na ulici. To je smůla. Tenkrát jsme si ještě za poslední prachy koupili brka, ty vole, a říkám, a najednou tajnej, ty vole. Jak to, že jsi to vynesl, no, tak mi to všechno vzali a pustili mě. Yeah, a už jsme neměli ani na brko, ani prachy, ty ani nic. Si pamatuju, jak jsme byli nasraný. Tyhle jsou první zkušenosti s těma klubama. No, ale v Praze by to jako docela sedělo, ne? Tady, jo, jak jsme taková stará Praha, tady by ty kofáčky byly. Měli by to udělat, hlavně jako jsou to prostě peníze do státní kasy. A veliký. By to zregulovali. Takže až si to moralisti uvědomějí, tak... Měli by na tím větší dohled na tom, kde se hulí, kde se nehulí, že? Kde se hulí, kde se nehulí. To nevím, jestli větší dohled, jako, ale... Ne, nebo tak spíš by přehled. Aspoň malinko měli přehled. Teď nemají žádný. Měli by, co se děje, ale oni přece říkají, že když bude ta legalizace, že budeš muset být registrovaný a to je spoustu lidem, se do toho nechce kvůli tomuhle? Já jsem si to jakoby ještě víc nějak nezjišťoval, ale vždycky se to dá nějak udělat. Pro jako hulič?
si budeš muset někam jít s občankou, tam se zaregistruješ jako hulič a potom je to právě v prdeli to, že když tě chytnou jakoby Benga třeba za rychlost, tak tě vypadne jim tvoje jméno a budou vidět, že jsi v registru prostě jakoby THC uživatelů. Já už jsem registru jsem dávno, od té doby, co jsem nalízal, takže je to jedno. Já to se může říkat pak čehokoliv, že jo, budeš si chtít si pučidlové něco, cokoliv a je, vy jste hulič, tak vyní. No, tak to udělám na svojí přítelky. Zapomenete, že máte pučku. Udělám podnikání na svojí přítelky. Jasně, každý nemá tak hodnou přítelky. Nebo tak to jsem řekl, nebo na kámoše, nebo se s někým domluvím. Vždycky je cesta. Tak jsme trošku zabrousili do té Barcelony, to je naše další takový téma. Tebe vidíme furt v Barceloně na Instagramu. Jak to, že tě tam takhle vidíme? Ty tam máš nějaký byt, který pronajímáš, co jsi mi říkal. Už to mám druhý. Vlastně za covidu to začalo to tak, že do Barcelony já jezdím odmala fakt rád. Prostě to město miluju. Jsem skejťák, že jo. Takže každý skejťák ví, jaký to tam na ten skateboarding je. Všude mramor, všude jezdíte, je tam pohoda. Takže jezdil jsem tam na dovolený, no a pak začal covid. A začalo mě to tu těžce srát. Začínal jsem mít fakt nervy na lidi, na celý ten systém. No a v Barceloně to jako bylo taky, tam taky ty lidi byly pošahný, ale jenom 3 měsíce první. Takže to tam bylo komplet zavřený a pak už jsem tam začal cestovat. Ubytka byly nejlevnější, letenky byly nejlevnější, skoro nikde nic nelítalo, bylo to, pro mě to bylo báječný. Čemu říkáš nejlevnější, ať si představím? No tak třeba apartmán, co stojí dneska 8 tisíc na noc, stál 1500 korun na noc. Mm-hmm. Obrovský. Prostě normálně velký apartmán, který já dneska pronajmu za 7 tisíc na noc, tak mě předtím stál 1500. Letenky stály 500 korun. Takže jsem začal zdrhat z té republiky trošku, takhle pomalu. No a pak už mě to nasralo tolik, že jsem řekl, dobrý, pronajmu si tam byt. Už odsaď mizím prostě. Takže jsem si tam pronajal byt a odsaď jsem zmizel skoro úplně. Už jsem sem fakt jezdil jenom kvůli tomu, abych udělal nějaký firmní věci, vyřešil prostě CBDčka, etikety, podobné věci a zase jsem letěl zpátky. No, tak to trvalo asi rok, no a pak přišla taková situace, kvůli který jsem se musel vrátit, jo. Tam jsem přišel o nějaký prachy plus problém jako s bývalou holkou, takže jsem to musel vyřešit. A teď vlastně, po tom, co jsem to vyřešil všechno, jsem zase chtěl žít ten život, co jsem žil, jo. Takže jsem si zase pronajal ten byt, ale nechci platit nájem, takže já to dělám tak, že prostě jsem tam třeba 14 dní. 14 dní jsem v Čechách, protože já tady musím být i kvůli dítěti. Mm-hmm. Takže mě to prostě práce, dítě, všechno, nemůžu už bydlet úplně ve Španělsku. Takže jsem si to řekl, že to bude tak, že to bude půl na půl. Budu na půl v Čechách a na půl tam, s tím, že to přepronajmu a vrátí se mi nájem. A mám tam bydlení zdarma. Takže ve finále, že tam bude zjak na chatu. Takže když někdo bude hledat třeba ubytování v Barceloně, tak se ti může ozvat? Jasný, na Instagram to nahazuju. Momentálně je to dokonce červené úplně full, červené crpen ještě nemám zabukovaný, ale... A cože tam stojí ta noc, aby lidi věděli, kdyby se chtěli pojít do Barcelony? Jako normálně na Airbnb? No normálně, kdyby ti někdo zavolal. U tebe. Neznámý, no, u mě u tebe. Celý byt pro něj mám za bůra a pak tam mám jeden pokoj. Na noc? Jo. A kolik tam jde lidí? Přebůra. Pět. No, tak v pěti už to jako 2 koupelny, 2 pokoje plus obývák. Mm-hmm. Plus pro něj mám za dvojku na noc jenom jakoby... Tam je samostatná koupelna s pokojem, tak to pronajímám samostatně. Za dvojku na noc. A jaká je to čtvrť, kde to tam je v Barceloně? Raval, přímo v centru. Já tam nikdy nebyl, takže to je něco jako Karlín. Něco jako Karlín, ale mám jako novej barák, úplně krásný. Je tam i bazén u toho všechno, je to úplně... A bazén, jo? Jo, je to prostě fakt servisovaný. Mám i uklízečku každý pátek. Keci. V nájmu. Kolik je? Co je super. Nevím, je to Kolumbijka. Vypadá tak. Kolik jí má? Má ponorku. Ahoj, máš něco? Takže ty vole, takhle... Popravdě mám to 2 měsíce a zatím to funguje. Teď za 14 dní vlastně odlítám zase do Barcelony a už se fakt těším. A tam máš jenom tenhle jeden byt a ty tam prostě v tomhle bytě bydlíš? Jo. Bydlím. Protože já mám novou přítelkyni a ta taky nechtěla být v Čechách. Ta nechce vůbec být v Čechách. Ta je tady vlastně úplně zbytečně jenom kvůli mě. A ta tam je víc než já, když tak řeknu. Ta tam teď byla o 10 dní díl, přiletěla, teď zase bude 14 dní tady, pak tam zase zůstane, já pojedu do Prahy. Je to takový hektický občas, ale prostě já to beru tak, že jezdím na chatu do Barcelony. Tak aspoň si od sebe odpočinete, ne? Jo. Že někde jako... A než abych jako platil někde
za Airbnb, já když jsem měl na dovolenou, tak mě to stálo prostě 6 tisíc na noc, krát 7. To jsou hrozný prachy. A já jich cestuju rád a prostě jsem plážový typ, že jo. Tak já tam chci být co nejdýl, takže když si vemu, že mám v cizině nájem třeba za 10 tisíc měsíčně nebo za nulu, když se mi vrátí ten nájem z těch pronájmů, tak je to skvělý, protože za letenky platím 1500 a ve finále jako to stojí cesta do Ostravy vlakem skoro. No to stojí. Ale když jsme ale u té Barcelony tak, a jsme v našem skateovém podcastu. Takže se těším na tohle léto. Teď už začnu zase víc skateovat. Tak začnu víc skateovat, vole. Víň fajtovat, víc skateovat. Ty vole. Hele, to mi řekni, samozřejmě Magba, že jo, to asi známe všichni. Mm-hmm. Ty seš tam asi s Makakem takový jako nejčastější lidi, co znám, že tam vůbec jsou. Ještě někdo v Barceloně, Marek Zápražný, že jo, mm-hmm. To je jasný. Tak tam je spousta těch zevlů, co tam zevlí, že? Oni nezevlají, někdo zevlí. Ne, no. On je to rozdělí na dvě poloviny. Dobře, jsem to myslel dobře, jako. Ne, mě zajímá, jestli to tam je jako prostě, když přijdu, sednu se na Stalina a čumím, jsou tam prostě partičky, klasika, taková pohoda, jestli je to tam to samý. Jo, jo, tam je to ještě lepší, si myslím, tam ty lidi více sdružou, víc felej spolu, není tam taková ta rivalita tady. Jaká rivalita? No tady už taky moc. Tady ne, už ne. Asi taky nevěď. Jako, ale jdeš... za mých mladých let to, no to bylo, tyhle, prostě to jsme soutěžili. To jo. Ale, nevím, je to tam úplně v klidu, prostě každý si hulí brká, skateujou si. V čem jsi soutěžil za svých mladých let? V čem? No ve všech, vole, v závodech, furt jsme se předháněli. A je taky na makvej... Nějakým způsobem furt jsme se prostě předháněli. Jsi soutěživák, jako. Já jsem soutěživej typ, nebo bejval jsem, teď už v sobě nemám takový ten zápal. A je na makvej, taky co? Když tam přijde někdo nový, že ho pošleš dolů. Ne. Tohle to tam není, ani vstupy nevybíráš taky. Tohle tam... jsem zažil ještě na Stalinu. Jo? Jo, jo, tenkrát sucháč mě posílal dolů. Teď konci bych ho potkal, tak ten mě nechce potkat sucháč. tak mu dělám kombinaci nějakou hned. Ne, ještě mi řekni něco o tom... Tak se koukej na ten podcast, more. Řekni mi ještě něco o té Magbě, o té Barceloně, o tom skateu tam. Co tam je třeba řek, za lidi, jezdíš, vydáš tam s Makakem, vydáš tam s Zápražkem. No s kým tam nejvíc Feli. Zápražka, ten toho moc nevídám. Ten vole, jede spíš pro Feli, on tam žije vlastně s přítelkyní a ten je spíš s těma svýma crew, se kterýma točí profily. Takže ten zase tolik na té Magbě není. Je to jako Stalin, víš co, buď jsi furt na Stalinu, anebo chodíš po spotech a točíš. Takže prostě Marek je určitě víc aktivní, cestuje, točí furt něco a na té Magbě jsou lidi, co se prostě každý den chodí projet a nemají jako nějaký ambice extrémní, prostě jenom si skejtejou sami pro sebe. Makak ten tam chodí, taky, ale do toho taky točí a jinak tam jsou prostě ty normální, jak bych to řekl, homies, lokálové. Ty normální lokálové, no. Ty jsou tam everyday. Plus tam prostě sedí lidi a chlastají drinky, že jo, okolo, čumí na skateboardy. Turisti jako normálně. Ty nás občas serou, že tam dělají bordel, ale jinak... Máš nějaký highlight na poslední, co jsi tam dal, nějakou bombu? Ty, já jsem moc neskateoval popravdě poslední. Ne, kdyby roky. Tak náhodou, já jako vím, předtím že... mám, no, předtím jsem... Vozíš, předtím z těch schodů, že jo, hadr. Jo, pak faký hadr přes ty... Jo. Přes to zábradlí z těch pěti a tak, a tady to, tyve, to jsem cítil, že jsem fakt vyježděný. Prostě po tom roce v Barceloně cítíš, že jsi fakt vyježděný a ten skate ti jde líp, no. Teď třeba to moc necítím, opravdě. Jsem tam byl 14 dní, měl jsem co dělat, vole. A když víme, že tady v Čechách třeba měsíc života, nevím, když vemu 20 nájem, pak 20 třeba za jídlo, kolik potřebuješ tam? Jako? No mně to vyjde levnějš tam. Mně tam život vyjde levnější, protože za prvý auto tam nepotřebujete, nemusíte stát v zácpách, vole, žádných. Tankovat prostě, já tam mám elektrický kolo a skate. To elektrický kolo stálo 7 000 a máte ho prostě furt. Jo, skate vás nestojí nic, to mi nestojí, protože to ještě dostávám od Ambassadors, že jo, takže minus třeba 20 000 měsíčně auto, nafta, všechno, nájem mám skoro zdarma tam díky pronájmům, no, tak mi to vyjde třeba o 60% levněji než Čechy. Fakt, jako jo. No. Takže jenom jídlo řešíš. Takže jenom jídlo tam řešíš. Přesuneme podcast do Barcelony. No, no, ale plus ty letenky, ale to prostě, to je kolá. Tak to se dá koupit, ale když kupuješ dopředu. Když kupuješ tak, normálně dobře, tak... Když se ti to podaří naplánovat, tak... Prostě tady to úplně... To mě zase odpálilo na to, abych tam byl. Zdražení elektřiny, zdražení plynu, všeho tohle. A říkám si, tyve, když to spočítám všechno, tak prostě ale tam, je to tam taky ty ne. věci nepotřebuji. No ne tolik. Tam nepotřebuješ teplo.
Jo, to je tam pravda. Není plyn. Tam není plyn. Tam vůbec není plyn, to neexistuje. Pravda, tam netopíš. Takže to tam nemám. Klimošku já nebudu pouštět, to prostě je vedro, jak je vedro. Ale vlastně nemáš tam všechny tady ty okolní výdaje. Do toho, jak tam nemám auto, benzíny a nic, tak vlastně jediný, za co já tam platím, je jídlo. Hm? A brka. Jízdenku. A jídlo levnější. Jízdenku nikdy, to jezdím na černo. A pěšky to máš na pláž, to máš tam, dojdeš pěšky. V metru neplatím, to přeskaku. Na skejtování taky. Ty jsou ještě něco na ten skate. No, s kým tam felíš nejvíc, když jdeš ráno jezdit? Ty jo, s Makakem jsem felil hodně, teď se moc nevídáme. A nějaký místňáci? Jak jsem tam nebyl, ale jinak s pár místňákama, no. Učíš se anglicky, španělsky? Španělsky bych se chtěl naučit, ale nejde mi to, ty vole. Fakt, tam moc lidí anglicky zase taky tolik nemluví. To je taky prdeli, oni umějí, jakoby já neumím nejlíp anglicky, ale domluvím se. No a přesně, když mám v té konverzaci se něco učit a jít dál, tak oni už taky neumějí. Takže to je trošičku na hovno pro mě, že a prostě... A učíš se? Máš nějaký... A Makak právě jde takovou tu... Teď budu pracovat Duolingo, na španělštině. Takový to Duolingo jede, tu aplikaci, no, to ukazoval ti to. Jo, to jedu, to mi ukazoval právě. To je master. To jedu, to jsem měl v angličtině a teď bych to chtěl na španělštinu a nejde mi to tam přepnout. Mám na to nervy, musím to nějak zjistit. Co nějaká španělská učitelka? To není, ale teď jsme si s přítelkyní řekli, že se budeme učit španělsky. No. Jo. Tak uvidíme. Já mám tady jednoho učitele, ale nestíhám na ty lekce chodit. Koho? To je jednoho kluka. A pak ses přihlásil na lekce. Ne, to je jeden kluk, co zase jakoby je Španěl, ale žije tady v Česku. Jo. Takže on je jakoby o tam táť. A ty ses takhle přihlásil, jo? Ne, nepřihlásil jsem. Ještě ne? Jenom jsem s ním mluvil, že by jsme se měli začít učit. Jo, takhle. Ale nezačal jsem ještě. Jo. Hele. Tak tady můžeš dát čestný pionýrky, jestli začneš do měsíce. Jo, začnu, protože fakt chci umět španělsky. Prostě když se naučíš, tak ti to otevře cestu tam zase, jo. Třeba já bych tam chtěl docela možná rozjet i ten biznis CBD a td. A s těma lidma je to tak těžký. Ale to je celá Jižní Amerika pak na tebe ve španělštině čeká, že? A tam jsou hlavně Argentinci, Kolumbijci a td. A ona ta španělština je jakoby... Si představím ty Kolumbijce z tohle Scarface, že jo? Jo, to je Marta is okay, že jo? Já tam mám jednoho kámoše Kolumbijce, ten úplně o tamtať utek, ty vole. Plíše se, nedivím. Ten mi ukazoval fotky ještě úplně ve vojenským. Říkám, to nechceš, taky bych zdrhnul. Bojoval proti kartelu. Nikdy bych nešel do války úplně jen tak, ty vole. Že hele, to někdo řekl. Hele, v té Barceloně, kde nejčastěji skateuješ, přece jenom Magba dobrá, ale je to jenom oproti... Ale tam skateuju nejvíc. No. Oproti třeba Stalinu, tam vlastně nic není moc, vole, vůbec. Tyve, co univerzitát nebo takhle? Jako skateuju na univerzitát, na Magbě skateuju nejvíc a pak jsem začal jezdit takovým tom novým plácku. Situtat Vela. To je taková malinký, jsou tam jenom bedínky a to utokojilo. Je to jeho parčíku, kousek od pláže, tak tam jsem začal jezdit. A předtím vlastně jsem ještě točil profil, že jo, takže jsme furt chodili po spotech před těma dvouma rokama. Teď už ne, teď po spotech nechodím, nic netočím. A co tam děláš, takže... tam je to muzeum nějaký a takovýhle bomby? Co když prší? Takže si skateu jenom pro sebe a na Instagram. Hele, co když prší v Barceloně? A jsem tam, nepamatuju si den, kdy no pršel. Může se stát. Může se stát, nebo... tak budu chillovat. Jo. A co, jak chilluješ v Barceloně? Sedíš doma, čumíš na Netflix, nebo se jdeš projít, procházet? Jdu teda už někam, jdu někam na brko, jdu se někam projít, nebo teda jdu už na nějaký památky. A nebo jsem doma, ale věřte mi, že tam moc neprší. Ne, to ne, no, ale tam jako... jsem to zažil, takže... Jo, no, že byl asi stane se, blbej termín, no, ne, ale jako... já musím říct, že za poslední rok a půl fakt mi moc krát nepršelo. Mně to kolikrát nevadilo, páč, tam prostě fakt celý den skateuješ a pak tě všechno bolí. Máš tam problémy s vodou, když tam nechče? Ne. Vůbec, tam vůbec nejsou povodně. To mi moře, vole, to se, ty vole, tě nám facku, teda jo, počkej, já jsem úplně vyhulený už, ty vole. Teď jsem řekl úplnou sračku. Co jsi řekl, to myslíš? Nic, to je jedno. Jo? Tam nech, vole. OK. Ty vole, já jsem byl taky moudrý. Kde berou vodu a já říkám, že tam nejsou povodně. Jo, já jsem si říkal, proč mluvíš o povodní, vole. Protože tady teď je povodňovej stav, ne zrovna. Jo, to je teď vlastně tady, no. No. Jsem docela naulený z toho. A co to je toto HHC? HHC, no. A máte jako příchuť? Jo, jo. V každém mě ještě šluka no, teda. Zkus. Já teď ani nevím. Musím to zmáčknout, jo? Popravdě. Jo, zmáčni to. A dělá se to s příchutěma? Jo, spoustu příchutí tam je. A HHC je palice? Taky. Jo, ty pičo, dobrý, příjemný. Máš CBD, co se ti nastříká, tak je nástříká. Dobrá chuť, fakt, ochutnej. Ochutnej to. Ochutnej jenom na chuť, ne, vole. Jenom na chuť. Já mám slíbený 200, když si potáhnu pořadu, vole, jak si potáhnu taky.
Ty pičo, jsem vyfouk takhle, jo. Pardon. To dobrý, veď. Ne. Kuněc to chutná, vole, nevím, co to že je. Že taky. Nedokážu říct, co to je. Vincentka, nebo nějaká matonka, nebo myslím, něco. Myslím, že tohle je sherry pie. No nějaká taky... Myslím si, že to je třešňový. Tomíku. Vyšeň, vyšeň. Jdeme na kolečko. Jdeme na kolečko. Jdeme okay. Na kolečko, ty jsi náš díl žádný neviděl? Ne, zatím jsem viděl nějaký ukázky. Prosím tě. Jenom ukáz. Já mám dítě, já nemám čas na televizi. Už je to dotažený, co na to? Pusto, je to dotažený na smrt. Na smrt, úplně. Potřebuješ tohle odmontovat, přihodit sem a zase dotáhnout na smrt. Nic víc, žádný ložiska vyndávat. Nic, nejsou tam žádný podložky, nic. Nic, jenom to. Až to budeš mít, polož. Nějaký start? To ti řekne, počkej, uděláme to jako regulérní, ne? Připrav se ke startu. Hele, my tady nemáme ty výsledky, ale asi nejlepší čas je 22 vteřin a nejhorší asi 55 vteřin. Fuck jo. Luděk Čtvrtníček je takhle rychlej, klidně se tohle můžeš dát takhle trošku vedle, ať máš jo, tady výsledky. Pornoherečka byla rychlejší jak David Chvátal. Ano. Dobrý. Připrav se ke startu, 3, 2, 1, teď. Takže mám úplně... Hofik. Jo, Hofik, já ani nevím, nebyla tady ona? Ne, Hofik. Česká zadem. Pojď. Já to mám spíš, gripy umím rychle. No, tohle ale. Gripy umím rychle, vždycky jsem zlomil a měl jsem chvíli na to, než začne další jam. 26 sekund, 89 sečin. No, budeš někde kolem, tak nemám, to bude dobrý, ale... To by nějak mezi desítkou a dvacítkou. To počkej, já mám tady starý. To nevím kde, vole. Vede právě ten, že jo, vede Luděk Čtvrtníček z Brna, tak Honza si tady myslí, že mu to tady patří, tady ta soutěž, tak když... A už se to utáhne nějaký Pražák líp. Jo, dobrý, to seš daleko, vole. Je daleko. Dobroš. Ale dobrý, jsi v první půlce určitě. Klikám tady tohle, naše, prosím tě. Naší soutěže. Tak, teďka dostaneš buď a nebo. Buď a nebo. A Honzi, kde na tebe? Backside slide nebo frontside slide? Backside slide. Frontside flip nebo backside flip? Backside flip. Skate park nebo skate plaza? Skate plaza. Flip na Stalinu z 10 nebo var ze 7? Z 10. Svíčková nebo guláš? Guláš. Pivo nebo panáky? Panáky. Conor McGregor nebo Nate Diaz? To je těžký. Jako McGregor. Známe jako jenom jak to, on je hrozně psychouš, ne? Ten Diaz je takový, vždycky každý říká Diaz, ale... Diaz, ale to je prostě zabiják, ty vole, víš proč? Protože ten týpek prostě vždycky všimně si, jakou má fyzičku. Frér hulí a prostě těch pět kol po pěti minutách to vidí, že i prostě Conor mu nestíhal. Že ho můžeš rozkopat, rozbomby, on furt jde. Prostě má bomby. Nevím, jako Diaz je fakt u mě velký zabiják. Vydrží strašně, má strašně nafízováno. A je to takovej, vole... OK. Bych to řekl. Conor je prostě víc co. Malá chvilka. Přesně. MMA. Jedem dál. Nabouraný bavorák nebo zlomená ruka? Ty vole, zlomená ruka. Ale teď mám havarijku, takže... Takže dobře, takže radši bavorák. Tak bavorák, a co, zlomená, měl jsi někdy zlomenou ruku? Měl, no. Jenom ruku nebo i něco ještě jiného? Ty vole, měl jsem tenhle kloub, měl jsem dva prsty, jako celou ruku jsem neměl. Mm-hmm. Ale vždycky jako prstu jsem měl moc, tady zápěstí, vole. A vždycky všechno dobře srostlo? Jo, všechno ready. Vypadá, nebo já ani nevím. Vypadá kompletní. Vypadá to v pohodě. Hele, pilotoval by se radši Formuli 1 anebo stíhačku? Ty krásu. Ty ve stíhačku. Maverick nebo Ayrton Senna? Stíhačka, že jo. Troufnout si na to vůbec s tím letě, tak stíhačku. Viděl jsi Top Gun? To musí být fakt zážitek, no jasně. A co? Dobrý, ne? Já viděl, jak to natáčeli. Já si myslím, že to nemůže pecka. Být tak těžký, vole. Když to stojí, vole, miliardu ta stíhačka, to se musí dát lehce ovládat, ne? Přece. Jako mu jenom musíš dávat těch 16G, vole, v zatáčce, abys nemohl být. Bude to podobně i s letadlem, ne? Cože? No. Bude to podobně i s letadlem. No. Těžký je přistát. No, já si myslím, ale tam...
Jako letadlo, já jsem byl na trenažeru. Fakt, jo? Tenkrát s Tomášem Vintrem, ještě s Bobem, že jo. A jsme jednou byli na tom trenažeru. No, tak jako zlítnete v pohodě a letíte, ale jako ani jednou jsem nepřistál. Vždycky jsem se rozbil. Ano, fakt. No. A co si pilotoval? To si fakt Jumbo? Těžký. Nevím, něco, to bylo Czech Airlines, to byl taky Boeing. No, takže jenom 100 lidí mrtvej, to je úplně, v pohodě. Je v řád 200. A to se říká, že přistání je největší, jako no, přistání. Nejtěžší, no. Skočit bungee jumping, anebo jezdit 10 hodin na centrifuze? Ty krásu. Centrifugu, já se bungee jumpingu fakt bojím. Jo, já taky, to bych do té neřekl, já bych řekl, že skočíš. Já taky. A mě nedoláka, já se bojím vejšek. Jo, fakt jo. Jo, já prostě nemám rád vejšky. To ti vemu na jedno super místo tady nahoře. Fakt jo. Takže bungee jumping ne, ty. Taky ne, no. A ty jako, ty si ti nedělá blbě z těch atrakcí takhle na Matějský? Jo, to jsi právě ty už taky nedávám. No a, teď to, jsem byl, no a centrifuga teď jsem byl je na... ono, že jo? Jo, a no, jo, ty vole. Centrifuga. Ale nepadáš nikam, jenom se točíš tak divně na kráně, jako haluze, no. Ale furt jako... Jde o to jakou, že jo? Takže horskou no, dráhu. Nejhorší. Takže horskou dráhu vůbec. Počkej. Počkej, horskou dráhu, no, jo, no, vole. Jo. Právě jako... No. My ne, myslím centrifugu, jakový to kladivo, jak seš tam prostě v takovém tom prstenci a hodí tě to nahoru a pak je to vlným pádem. Takhle nahoru, dolů, třeba, nahoru, nebo dolů. Třeba jo, tak tohle, no to je tak. To bych radši skočil asi ten bungee jumping, no. Tak vidíš. Ale kdybych měl 10 hodin jezdit jako takhle, v tom tak radši pojedu dráhu. No, no ale některé ty horské dráhy, to je psycho, že jo? Ale takový, tady, jak jsem takhle točíš, jak idiot, vole, takhle, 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 takhle. No centrifuga je peklo, vole. No centrifuga je právě to jako mega peklo. Co přesně ta centrifuga? Pak ještě pirátská, no to je seš něčem zavřené, já to s tebou rotuje a kývá se to, no, ne, tam máš ty tlaky, že jo, prostě strašný. No, tě to odstředuje, vole, na tu zeď, vole. Tam máš ty Gčka, že jo, že, no. Když to boom, no. Tak je to úplně seš tam bez tíže a zase jdeš na druhou stranu. Nevím, ty vole. Dobrý. Asi bych radši skočil bungee jumping. Radši bych si zlomil ruku. Bez zlomil, než auto. Hele. Sežral bys radši pavouka, nebo bys si znečistil 14 dní zuby? Ty vole, sežral bych pavouka radši. jakýho macáka? No to ne, ty normální ne. Sekáče, ty, jaký sekáče, normální? Co je normální pták? Pták, vole, sekáče. Normální pavouk, vole. Sekáče, sekáče, jo. Sekáče, to vemeš s ním. Znáte takhle druhý pavouku, jako jo. To, ty, tam, ty jsi to určitě už udělal někdy, že? Já znám sekáče a vole, tarantule, ne? No. Jiný neznám. A ty jsi už někdy snědl pavouka? Ne, ne. Fuj, jsi žádný pavouk. Tam jsem nebyl zatím. A žádnou takovou havěci nikdy nesněd? Ne, ne. Ale jako když, se sásky, když bych to musel sníst, tak mi to nepřijde zase tak hrozně. Co? Teď prý pavouky jíme ve spánku. No, prý 6 za rok jsem slyšel. Jako člověk za celý život sežere nějaký kilo, vole, hmyzu, no, ve spánku. Fuj, ty určitě dvě, ty vole. A říká si člověk občas, že jaké nadmutej ráno, vole, co tam zase vlezlo všechno, vole. Fuj, chci tady projít po sklepy, tady máš Ježíš, tak na 14, na 14 dnů, ty vole, jídlo, vole. Jak jenom usneš s otevřenou hubou tady. To se může stát jenom tomu. Ráno si utřeš pusu. Hele, jít s holkou do kina na romantický film, anebo na horor? Ty vole, horor. No, aby se tě mohla držet, že? Celou dobu. To je moje holka miluje horory. Je takhle. A já ne. Takže ty si držíš. Já nemám rád ani dramatický, ani horory. Tak a na co bys šel ty do kina? Člověk toho drama zažil za život. Nevím, tyve. Do kina moc nechodím. Dneska a, už to nemám. Ale tady, když tam bude nějaký dobrý film, šel bych, ale spíš akční nebo... nějakou funny komedii. John Wick 4 prostě. Přesně, bo. John Wick, na tom jsem byl. To mě baví. John Wick mě baví. To by to nebavilo. Hele, odstěhoval by se radši do Ostravy nebo do Bratislavy? Ty krásně. Asi do Ostravy. Hele, třeba já jsem byl na jednom místě a tam byli Ostraváci, Hradečáci a takovýhle lidi a musím říct, že prostě Ostraváci mi nikdy nevadili. Ale to neříkám. S Ostravákama jsem si nejvíc rozuměl i jako na tý dovolený dlouhý, takže ty ve, když už, tak radši pojedu do Ostravy, než na Slovensko ke Slovákům. Zdravíme, protože všechny Ostraváky. Slováci jsou prostě víc jeblí. To víme všichni. No, neříkám, že všichni nechci táze do jednoho pytle, ale prostě Slováci jsou nějakým způsobem jeblí. Takže na Slovensko bych nešel vůbec a mi úplně jedno, co je to za město. Prostě ani náhodou. Já už bych to asi nechal o Slovensku. No jasný. O našich bratě. Ještě ty jejich zákony. Bo. To je Polsko zase. To si... jo, ale ty, oni je mají taky tvrdý. No, tam by se ti nelíbilo vůbec. No. Si tak minutu. To jim. Tak, zdravíme Mirčiho.
No, nechal bys si narůst vousy, anebo bys šel radši na depilaci celého těla? No, vousy. Co to je, ty? Prostě bych ti udělal buznu, tak prostě já si vousy mám, připrošel. Hele, vžda... V dalším životě by se chtěl narodit jako Jarda Jágr nebo jako Pamela Anderson? Ty, že jako Jarda. Jo. Je jasný. Zvládl bys to. Já nevím, diva. Myslím si, že... Máš ten trénink. Fakt makal. No on furt makal, to je peklo úplně. Ještě teď maká? No tak občas hraje ještě hokej, když někdo vypadne za svůj klub. Základno. No. Tak spíš to miluje ten sport. Stradiga, ne, jasně. Má CBDčka. Fakt? No, svý. Jarda Jágr má svý CBDčka. Jarda Jágr 68 to, CBD. To vidíte, to udělali všichni. No. Ty fuck. To udělal Jágr, to udělala Plačková, to udělá každý prostě. Ale to... Plačková, vole. Kde Plačková, vole? To je taková Slovenka, je taky trochu. Crazy ženská. Jak? Lazy. Crazy. Jo, crazy. Oboj. Lazy jsou, no. Hele, filmy nebo seriály? Filmy. Jaký film? Jeden. Nejlepší pro tebe. Zahulíme, uvidíme. Jaký to byl film? Ne, mám třeba ty starý filmy, mám rád, třeba Casino. No, znáte starý Casino? No, jasný. To mě fakt baví, ty ve. Sharon Stone, De Niro, Uncle, vole, ten, tam umlátí tím telefonem, to je nejlepší. Prosím tě, prosím tě, chtěl bys radši recitovat básničku před tou finálovou jízdou na Mystic Skate Cupu, anebo nahej přeběhnout Stalina? Bych radši nahej přeběhnout Stalina. Dobře, Mariko, odpověď. Jako básničku nechceš recitovat nikde. Tak hezkou, vole, nesprostou. Tam se uklonil. Jaro, ne. Tomáš Stejskal. Když první kytička... Ne, já nevím, proč to jsou tady takový otázky. Já mám s tím nic společného. Hele, hodinky nebo řetízky? Řetízky. Jo, ukaž. Já nejedu nic, jo, já tak. Mám rád nic. Dobře, o 5 minut dřív nebo o 5 minut později? 5 minut dřív. Dneska už jsem zodpovědný. No jo. Mhm. 100 kliků nebo 50 sklapovaček? 100 kliků. Není ti to jedno? Je mi to jedno, jakoby no. Kolik děláš kliků? Nevím. Já moc kliky nedělám. Co děláš teda? my jedeme jenom trénink, prostě spíš box, slapy, pak nějaký kruháče a tohle, ale že bych jako fyzicky jel 20 kliků, 20 kliků, 20 kliků, to ne, to už. Běhat to chodíš? Už nedělám. Teď, jelikož mám před zápasem, tak teď trošku běhám, no, ale nesnáším to. Fyzičko, ale... Takže teď jedu běh. Kardio. Jo, ale za 14 dní už naběh seru. Trenére. Trenére. Za 14 dní už žádný běhání. To mě ničí nejvíc, popravdě. No. Jo. Prostě chcípáš, fyzička je nejhorší ze všeho. Dělat fyzičko je nejtěžší. Ne, to tě nebaví, no to umíráš. To je ta černá práce. No, to jenom umíráš. Takhle hezký tohle, jak to vypadá, ale... No, to tak boxování chceš, je... skateování, víš co, to tě baví, vole. Ale dělání fyzičky. Hele, Nigel Houston nebo PJ Ladd? Ty vole, Nigel. Kšiltovka kšiltem dopředu, anebo dozadu? Dozadu. Hodný holky nebo zlobivý holky? Zlobivý holky. Jsem to ani nedořek. Na holce podvazky nebo jen tanga? Ty ve oboje, ne mi to furt. Prádílko mám rád. Černý. Krajkový. Černý. Jo. Jo? Průsvědný. Se podívej, hele. Radši být zahradníkem nebo kominíkem? Zahradníkem. Investovat do kryptoměn anebo do nemovitostí? Ty jo, nemovitostí. Co je víc, kilo peří nebo kilo železa? Kilo železa, ne. Jo, jsem idiot, ty jo, nejsi zmer, ty jo. Já mu nevěřil, že se chytneš, jo. To bylo jasný, že se chytnu, ty jo. Tak nic. Ne, dobrý. Je důležitý, že jsi s tou uvědomil. Jsi myslel, ty děkuju, ty ne, asi, ty jo. Říkám, tohle musím dát Liškovi, on se to prochytne, jo. To jsme nemuseli ani, vole, rafičit. Ne, tak, vole.
Ty jsi fakt kámoš teda, vole. No. No. Nadešel čas vás seznámit s dnešní cenou do soutěže, a to s botami DC, za které Tomáš dlouho jezdil. Dneska tady máme DCčka, jsou to DC Central, který jsou letos novinkou ve všech Bold Riders obchodech, takže kdo nemá předplacený naše Hero Hero, tak si je může zajít objednat tam. A kdo je bohemák, tak si je může koupit už jenom kvůli těm barvám. Jsou takový bohemácký, no. Spíš vyhrát, ne? Aby soutěžení nebylo málo, tak nám tady Tomáš donesl nějaké CBDčka od firmy Allstar CBD, o které jsme si dneska už povídali. Takže co si nám, Tome, přines? Co všechno tady je? Přinesem olej pro psy, pak nějaký příchuťový olej, normálně tinktury a jeden vapen CBD. A je to všechno takže CBD, jo? Je to CBD. Všechno je CBD, HHC jsem nebral. Takže tady to je CBD, vlastně to tady hulíme, že jo? To je ten vapen. Oleje. Trávu jsem taky nebral. Dobrý. Kdo by chtěl Tomáho biznisu podpořit, tak všechny tyhle věci plus spoustu dalších věcí najde na stránce allstarcbd.cz. Tome, máš nějaký rozloučení, moto na závěr? Dáme do té kamery. Z první části. Někoho pozdravit, poděkovat, poslat někam. Dělejte, co vás baví, a to je všechno. Díky. My tady máme samozřejmě konec naší YouTubeové části. Jestli byste chtěli slyšet pokračování, tak samozřejmě není nic jednoduššího, než obětovat jedny cíga a předplatit si náš kanál. Na stránce herohero.co/podcastskejčop, kde si budeme povídat o Tomášových sponzorech, o skákání přes Kájinkovo auto a o tom, jak se Tomáš připravuje na zápasy K1, nebo o tom, jaký to je bejt za mřížema. Díky moc, že nás sledujete, a ještě větší díky, že nás odebíráte. Mějte se lišácky a díky, čau. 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 Jsem usnul trochu. Čau, čau. CBD pomáhá, si říkal, že o spánku. CBD funguje. Uklidní vás to. Jsi dal dva prdy. Jsem skoro usnul. Tvůj první sponzor byl Funstorm. Pak mi prostě dali lepší nabídku DC, tak jsem skončil úplně s Funstormem. A to byla ta doba, když za tebe celou tour někdo zaplatil? Ještě kapesný jsem dostával. Že si nejsi třeba v té repre nebo něco takového? Nedostal jsi nikdy nabídku? Tak ty to bylo frontside flip až na zem, no, přes tu pyramidu. To si myslím, že větší už nikdy neudělám. A jakože i budeš točit? Nebo jenom pro sebe si skejtovat? Ať chcípnou všichni, co si dělete v očkování, vole, nosej debilní roušky. Ale musím říct, že to asi funguje tamto HHC. A to jsi vzdal 3 brázky, ty vole. Že tě vzdal třeba někdy takhle v 16 na kalbu, byl jsi někdy s nima? Ty ve, strašně jsme chlastali, vole. Si pamatuju v Belmondu. A Max byl taky kalba, jo? Ty ve, dřív byl větší kalba než teď. Co tě sere teďka ve skateu nejvíc? Mě baví, když někdo udělá stylovej feký flip na zemi. Vydělávali ti závody dobrý peníze? Nejvíc jsem vyhrál asi šede. Kam ty prachy dáváš, mizej? Dobrý jsem vydával předtím. Jo. Tak pojďme ke K1. Jedno to koleno a jít pryč, nesmíš prostě Ty máš teď nějakou nadváhu, ne, jsi říkal? Řeknu vám, že teď dojedu tady tu přípravu a pak na to seru. A stalo se ti to někdy tak na ulici, že jsi někoho zastal? A hrálo mi do karet to, že oni tam přijeli fízlové, no a ten debil vstal a napálil ještě toho fízla. Máme tady další téma a to je kriminál. Tak co, jak to bylo? Byl jsem mladý, vypatlaný. Tak jako mladý, vypatlaný jsme byli všichni, jako, ale asi ne jako ty. Vole. No tak v tu dobu už jako jsem nedělal úplně dobrý věci. Prostě otřeval jsem prachy, takže jsem furt měl nějaký píčoviny. Vzpomínáš třeba na nějakou vychovatele, vychovatelku? Jo, tak tu jednu, co jsem měl před půlkou, to byl Hagrid. Hele, 3 věci, které bys ve svém životě změnil? Chtěl bych mít jenom víc prachu. To až nakonec rozhovoru se dozvíme, že jsi jako pěstoval rajčata a okurky.